Jsem hrozně rád, že zase tady můžu být s vámi, protože pro mě je to vždycky opravdu, a to jako neříkám jen tak, jako opravdu svátek tady být. Na druhou stranu je pro mě vždycky docela obtížný si, musím říct, že ty přednášky, které tady mám, jsou vlastně nejobtížnější vůbec, které já dělám, protože tady mám pocit, a myslím, že to není jenom pocit, že to tak je, že tady vlastně bychom měli mluvit spíš o společenských tématech, než třeba čistě jenom o biologii, protože zkrátka takhle je to tady nastavené, takže asi proto, jo, protože já jsem doma spíš v té, spíš to jako v těch odborných prostě biologických věcech. Párkrát jsem to tady na EDO zkoušel, ale měl jsem pocit, že to není úplně ono, takže vlastně my se tady všichni snažíme o nějaké jako přesahy toho, co děláme, společenský přesahy, někdy i politický třeba, což nebude úplně teď jako můj případ s tou politikou dnes právě. Jinak díky moc, že jste přišli vy takhle dopoledne, toho si moc vážím a můžu vám jako náplast tady za to ranní vstávání o víkendu slíbit jedno překvapení na závěr. Takže k tématu. Já jsem vlastně tady, a nejen já, David Štorch, Eliška Fulínová, Václav Bělohradský v minulých letech na EDO povídali docela hodně o antropocénu. Už toho bylo řečeno hodně, ale já bych se k tomu ještě vlastně dnes znovu vrátil, ovšem v takovým jako specifickým žánru a na specifický téma. Ten antropocén, jak víte, je taková jako nová, řekněme, nový pohled na svět, který je docela v kontrastu k tomu, co jak vlastně jsme se na svět dívali dřív, především v tom, že vlastně dřív byla taková jako hlavní jako oblast zájmu kontrapunkt mezi člověkem a přírodou. A fakt je, že ten antropocén dneska, tak jak je ve veřejné debatě především traktovaný, tak pořád jede na téhle vlně, do velké míry. Ale my, jak si se na to chceme dívat nově, myslím si, že ty významní antropocénní myslitele se na to už dívají nově a dokonce řekl bych, že je to vlastně často přesně naopak a že je to tak správně. A o tom vlastně bude to dnešní povídání. Bude vlastně z historie. Já jsem shodou okolností narazil a tím se trochu odchyluji od původního plánu z jara, když jsem slíbil nějakou anotaci a představoval si, co tak zhruba budu povídat. Totiž souvisí to s mým letním čtením, kdy jsem někdy koncem jara čet Ortegu i Gasseta, známýho španělského filozofa. On je to teda velmi srozumitelný filozof, on je to v podstatě spíš literát než filozof v tom přísném smyslu. A tu jeho nejznámější knihu Rebellion de las Masas, Spouru davů, možná leckdo z vás zná. To mně přišlo jako velmi antropocénní čtení, relevantní k tomu antropocénu. Nicméně potom jsem se od toho odpíchnul a přišpadl jsem na takovou tenoučkou knížečku, což jsou jeho přednášky z roku 1933, jo, toto zdůraznuju, 1933. Knížka nese titul Úvahy o technice, jo, s nějakým složitým španělským titulem, ale v češtině to vyšlo takhle v nakladatelství Ekumena, až mě zarazilo, že o tom Ortegovi i Gassetovi se vlastně v souvislosti s antropocénem vůbec nemluví. Já vám se teď v první části pokusím demonstrovat, že ty jeho úvahy o technice tedy, že jsou velmi vlastně antropocénní, velmi rezonujou s tím, jak dnes uvažujeme o antropocénu a že by se podle mýho, a možná vás o tom třeba přesvědčím aspoň částečně, měl ten Ortega i Gasset považovat za jednoho ze zakladatelů vlastně toho antropocénního myšlení. V lecčem zase ne, jak uvidíme, on pořád, nebo na tehdejší dobu zcela příznačně, typicky, jede na vlně právě toho ostrého kontrastu mezi člověkem, světem člověka, řekněme, a světem přírody. Takže v tom, jako a pravděpodobně zakladatelem není, a vlastně polemika tady s tímhle, s tím náhledem bude druhá část toho mýho dnešního povídání. Takže to je zhruba k tomu plánu, jinak těm otcům zakladat, antropocénního myšlení se vždycky uvádí dva filozofující přírodovědci na prvním místě. To je jednak ukrajinsko-ruský, on se narodil v Kyjevě, vlastně geochemik a filozof Vladimír Ivanovič Vernadský.
A potom asi známější Pierre Teilhard de Chardin, francouzský paleontolog, který byl zároveň jezuitským mnichem a jezuitským kazatelem. Takže to jsou ty jako všeobecně uváděný otcové zakladatele. Takže teď už k tomu Ortegovi. Já tady budu muset číst pasáže, protože on je opravdu velmi jasný. Ten Ortega píše literárním způsobem velmi jasně, pregnantně, podle mě úplně skvěle. Jo. Pokoušel jsem se to číst i v té španělštině, tam je to ještě lepší, ale ten překlad se mi zdá výborný. Michala Špíny je to překlad. Takže teďka Ortega v první části. Co nám vlastně říká o technice? Tu Ortegovu úvahu o technice otvírá pasáž právě o té výlučné povaze lidského bytí, která je příznačná pro tu existenciální a takovou poněkud teda, řekl bych, neurotickou atmosféru těch 30. let právě. Jo, jakoby podle Ortegy je přírodě a všem jejím soudcům vlastně dána existence jako taková a s jedinou výjimkou, s jedinou strašlivou výjimkou, a to je člověk. Ten člověk vlastně je vržený do světa a o tu svoji existenci musí neustále bojovat. Jo? To je zhruba tak shrnutí té Ortegovy teze. Já jinak ještě úplně na úvod, trošku tak jako, aby jsme vpluli do toho titulu Vstanou noví bojovníci, tak tady jsem si zadal tady tuto větu do centrálního mozku lidstva, čili Google, nejdřív v češtině, tam to dopadlo takhle, tam samozřejmě je to samej Tonda Zápotocký, že jo? Protože to je logický, od něho jsem si půjčil ten titul, ale je tam tady taky, jak vidíte, tady ten obrázek, který jsem odtamtud uloupil a použil na první slide. Pak dál by byly různý budovatelský plakáty a tak dál. Poměrně ponurá jako záležitost. Když si to ovšem přeložíme do angličtiny, jako New Warriors Will Arise, tak dostaneme zásadně odlišný obrázek, že jo. Předpokládám, i když tomuhle opravdu vůbec nerozumím, že jsou to všelijaký komiksy, počítačové hry, zřejmě nějaký mangos japonský, tamhle se nám objevil i fotbalista. Radši jsem to nedělal v ruštině, to by bylo asi zase opět ponurý a v němčině jsem to taky neskoušel. Takže teď ten Ortega konečně. Já to budu číst jako pomalu, ale myslím, že je to samo docela srozumitelný. Takže o tom vlastně rozdílu mezi člověkem nebo bytím člověka a bytí ostatních vlastně jsou cen. Pokud chvíli zauvažujete, zjistíte, že to, co nazýváte svým životem, není nic než snaha uskutečnit určitý projekt či program existence. A vaše já, číkoliv já, není než tímto pomyslným programem. Máme zde hrozivou a jedinečnou povahu lidského bytí, která činí z člověka cosi, co nemá v univerzu obdoby. Všimněte si, o jak podivuhodný a závratný případ běží. Jsoucno jehož bytí spočívá nikolik v tom, čím již je, nýbrž v tom, čím dosud není. Bytí, které spočívá v dosavadním nebytí. Existovat pro nás znamená z ničeho nic stanout před nutností uskutečňovat nárok, kterým jsme za určité okolnosti. Není nám dopřáno zvolit si předem svět nebo okolnost, ve kterých musíme žít, nýbrž ocitáme sebe svého předchozího přikývnutí ponoření v okolí ve světě, který je světem našeho tady a teď. Tímto světem nebo okolností, v nichž jsem pohřížen, není jen krajina, která mě obklopuje, ale také moje tělo i má duše. Já nejsem své tělo, s tělem se shledávám a musím s ním žít, ať už je zdravé či nemocné. Ale nejsem ani svá duše, i s tou se shledávám a musím ji užívat k životu, přestože mi občas poslouží špatně, mám-li slabou vůli nebo chybí-li mi paměť. Tělo a duše jsou věci a já nejsem věc, ale drama, boj o to, abych se stal tím, čím mám být. Takže člověk je v podstatě tady, jak vidíme, podle Ortegy vlastně takovým projektem, nárokem a dramatem. Je vlastně bytím, které paradoxně spočívá nikoli samo v sobě, ale jako u kamenů nebo rostlina a zvířat, ale ve vlastním nebytí. Je to vlastně podle Junga, že jo, soudobých jungových
úvah jakýsi opus contra naturam, čili dílo proti přírodě. Tak ten Jung charakterizoval vlastně proces lidský, ale i třeba individuální, ale i kolektivní individuace. Takže v tom jsou kongeniální. Ono pochopitelně není divu, v tu dobu se prostě takhle jako běžně uvažovalo. Desjardins, Vernadsky, tady Ortega, Jung, to je všechno vlastně jako jeden proud a je tam ten základní motiv, který je právě tento, ten kontrapunkt. Jinak samozřejmě ještě připomenu, že tehdy se vlastně, co se týče úvah jako společenských a i politických, ještě uvažovalo hrozně moc o takzvané moderní krizi. Tehdy vlastně ta moderní krize přišla s první světovou válkou, která otřásla vlastně tím optimismem, hlavně zase v souvislosti s technikou, tím technooptimismem, ale jaksi otřásla jim a nedokázala ho jako ještě plně rozvrátit, což se stalo potom později. V tom vztahu k našemu tématu jsou vlastně pro ty kořeny antropocénního myšlení podstatné, že ten Ortega o téhle ontologické diferenci mezi člověkem a přírodou mluví v souvislosti právě se vznikem techniky, vlastně odvozuje od ní původ té techniky. Vlastně ten faktor neustálého lidského sebeutváření k té technice vlastně přímo a neodvratně směřuje. Čili ten člověk vlastně v tomhle náhledu není jenom homo sapiens, ale je de facto homo faber, jo? Člověk vlastně, člověk dělný, že to je s odkazem na tu známou knížku Maxe Frische. A to již vlastně od samého počátku. Sám Ortega vlastně jako nehledá ten počátek, to pokládá za celkem marnou snahu, prostě to člověka už od samého, on mluví o milionu let dozadu, což v tehdejší době je velmi vlastně vzdálený, ale z našeho pohledu vlastně velmi přesný odhad stáří vlastně vzniku jako homo sapiens vlastně našeho typu člověka. A tady je podstatný, že ten člověk vlastně skrz tu techniku v souladu se svými potřebami a vzhledem k tomu svýmu sklonu, k tomu svému bytí, vytváří pro sebe blahobyt. Jo? Blahobyt, to znamená, on se zabydluje v jakési nadpřírodě, kterou vlastně sám skrz tou technikou vytváří. Vlastně suma té dobové techniky je ta nadpříroda přesně těch technik, které bychom dneska nazvali sociálními. Jo? Tam to nerozlišovat, prosím, jenom otrocky na stroje a jiný jako způsoby technik, které můžou být i velmi měkké. A tahle technologická nadpříroda je vlastně se postupem času tomu člověku stává čím dál víc vlastně tím prostředím. Jehož nároky si pak ale nezadají vlastně s nároky toho prostředí původního, jaksi čistě přírodního, v nich se člověk zrodil. A tu autorovu přítomnost, a teď zase budu citovat, charakterizuje vlastně následující stav, i když myslím, že platí stejně tak dobře o naší současné přítomnosti. Takže zase Ortega. Dnes technické předpoklady života silně převažují nad přírodními, a to tak, že materiálně člověk nemůže žít bez techniky, ke které dospěl. Dnešní člověk, a nemluvím o jednotlivci, ale o lidském celku, nemůže volit mezi životem v přírodě nebo užíváním nadpřírody, je k ní už neodčinitelně připoután a je v ní zasazen jako primitivní člověk ve svém přírodním okolí. Myslím si, že tahle poslední věta, to je jenom odbočka od té citace, je jako velmi antropocénní. Aspoň mě to velmi rezonuje vlastně s tím současným antropocénním myšlení. Člověk je vlastně k té technice v tom širokém smyslu neodčinitelně připoután, jako byl primitivní člověk ve svém přírodním okolí. A to sebou nese jako jedno z rizik, že člověk, otevřeli oči svému bytí, zjistí, že je obklopen neuvěřitelným množstvím předmětů a procesů vytvořených technikou, ze kterých se skládá první umělá krajina, tak bujná, že zakrývá prvotní přírodu za sebou. A člověk bude mít sklon myslet si, že všechno v této krajině zde existuje již samo od sebe. Že automobil a aspirin nejsou věci, které je nutno vyrábět, ale věci jako kámen či rostlina, které jsou člověku dány bez jeho předchozího úsilí. To znamená, že může pozbýt povědomí o technice a o podmínkách, například morálních, za nichž technika vzniká. Myslím, že ta poslední věta je velmi silná, stále platná, možná čím dál tím víc, a taky velmi antropocénní. Tady bych se rád na chvíli zastavil, protože tušíme, že vlastně ten blahobyt,
jo, o který se tady jedná, který si člověk vytváří, nespočívá jenom v úspěšném úsilí o únik z nejvíce ohrožujícím přírodním okolnostem, jako jsou hlad, zima, že jo, predátoři, ale jde taky o vymknutí se mnohem jako subtilnějším různým ohrožením a různým nekomfortním stavům a uspokojování nejrůznějších choutek, které téměř nemají konce a které, pokud je úspěšné to uspokojování, tak vede k efemérním stavům většího nebo menšího blahobytu, nebo spíš blaženosti v tomhle případě. Neobmyslitelným rozměrem toho blahobytu je ale taky naplňování a uspokojování nejrůznějších imaginativních potřeb. Jo? Tedy programu, který nám vlastně předkládá fantazie a jejíž horizont je taky jako téměř neomezený. A kterým se jako zjevně téměř žádný mezi nekladou. Aspoň teda tak se zdá a Ortega ve vrcholné pasáži, což bude poslední vlastně citace, kterou pokládám za takovou jako úplně nejvíc antropocénní, tak v této pasáži se vlastně vyjadřuje právě k té imaginaci, k mezím té fantazie, které zdá se i podle Ortegy jsou téměř neomezené. A tam začne právě hovořit o té moderní krizi, co jí způsobilo, že je to právě ta neomezenost, což za chvíli uvidíme. Zase v kontextu toho podcenního myšlení je to hodně, si myslím, aktuální úvaha. Tady jenom potřeba jako předznamenat, že předtím v té pasáži, než přijde ta citace, on vlastně už jako rozebírá vlastně Wattův parní stroj jako vlastně zásadní, jeden z zásadních milníků, což zase souhlasí s tím běžným vymezováním počátku antropocénu a spojení toho Wattova parního stroje s prvními vlastně samočinnými mechanismy. Tehdy mluví o takzvaném třetím a zatím posledním v jeho době stádiu vlastně technologického vývoje, tak to jenom na vysvětlení toho té pasáže. Takže citace zase Ortegy. První skutečný stroj jako takový, který nám předznamenává třetí vývojové stádium, je Robertův tkalcovský stav zhotovený roku 1825. Teda takhle, on to není tkalcovský stav, tam je chyba, ne v překladu, ale koukal jsem, že už Ortegy, on je to spřádací stroj a to není podstatný. Prvním strojem je proto, že je prvním nástrojem, který funguje sám o sobě a sám o sobě vyrábí nějaký předmět. Proto se mu dostalo názvu self-actor. Jo. Tady ho máme, ten self-actor, samočinný, že jo. To je jenom odbočka od toho Ortegy, tam samozřejmě odtud je self-actor, pak těm strojům tohohle typu se říkalo self-actory, že jo, obec v množném čísle a v té angličtině od toho je factory, že jo, továrna, jo, čili tam je ta etymologická návaznost zcela přímá. Technika přestává být tím, čím dosud byla. Manipulací to je stručním dílem a mění se ve výrobu sensu stricto. A protože stroj pracuje sám o sobě a odlučuje se od člověka, člověk si intuitivně uvědomil, že technika je funkcí oddělenou od přírodního člověka, že je na něm nezávislá a nedrží se jeho hranic. Taky velmi antropocénní pohled. Co může dělat člověk se svými pevně danými činnostmi zvířete, víme předem. Jeho obzor je omezený. Ale to, co mohou dělat stroje, které je člověk schopen vynalézat, je v zásadě neomezené. Toto nové vědomí techniky jako takové staví člověka poprvé do zcela odlišné situace, jakou ještě nikdy nezakusil. V určitém ohledu je to situace protichůdná. Doposud totiž představě, kterou měl člověk o svém životě, převládalo vědomí všeho toho, co nemohl dělat, čeho nebyl schopen, zkrátka vědomí jeho slabosti a omezení. Avšak představa o technice, kterou máme dnes, a teď si každý z vás osvěží tu svou, nás staví do tragikomické situace, to jest do situace komické, ale rovněž tragické. Ať už nás napadne ta nejpřemrštěnější záležitost, zmocní se nás děšení, protože máme-li být opravdu upřímní, nedovolíme si tvrdit, že tato přemrštěnost, například cesta ke hvězdám, je neuskutečnitelná. Člověk je tedy dnes ve své hloubi zděšen právě vědomím své zásadní neomezenosti. A možná to přispívá k tomu, že už neví, kým je, protože je-li v zásadě schopen být vším, co si lze představit, neví už, čím ve skutečnosti je.
Jo, čili to je, to pokládám za takovou jako vrcholnou část toho traktátu maličkýho. V podstatě, co to říká? Říká to to, že ta technika, která se v rukou toho vynálezce a inženýra ukazuje být vlastně dokonalou převodní pákou mezi tím pohybem imaginace a mezi skutečností, mezi tím vlastně tím bytím toho člověka, který je vlastně spočívá v té věčné nerovnováze vlastně toho mezi potenciálem a aktuálním stavem, způsobuje člověku, který žije z víry v techniku a nic než v ní, že se mu vyprazňuje život. Čili podle Ortega je ta moderní krize vlastně ztrátou orientace ve světě potenciálně neomezených technologických možností. Jo, čili tohle Ortega 1933 a teďka se podívejme, co se stalo za těch už vlastně 80 let od té doby. Co si myslím, že ve světle té současné antropocénní zkušenosti je nového, podstatného a co nám toho Ortegu jako je schopno nějakým způsobem aktualizovat. No nejdřív se podívejme na to, co konkrétního se teda stalo, že jo. Samozřejmě došlo k zmasovění mnoha technologií, které tehdy za Ortegy popravdě řečeno už byly k dispozici, ale ještě nezmasověly. Jo, těch je celá řada, že jo, včetně těch jako dneska, který pokládáme za dneska nejprogresivnější, tak to už všechno za Ortegy bylo, že jo, to televizní přenos, výpočetní technika, osobní letecká přeprava, ale ještě to prostě se nerozvinulo do té jako vrcholné, nevíme, jestli je dnes vrcholná, zkrátka do té plně rozvinuté podoby a především to nezmasovělo. O tomhle fenoménu zmasovění vlastně mluví zase krásně Ortega právě v té spouře davů. Ale především došlo k posunu kolektivního vlastně sebeprožívání skrz teda určitý šoky, kdy vlastně ta moderní krize tehdejší doby přerostla v krizi antropocénní, kterou zažíváme dnes. Za vlastně hlavní důvody aspoň já pokládám vlastně dva následující. Tak tomu mám jenom čistě ilustrační obrázky. Především teda došlo k radikálnímu utřesení té naivní uhlířské víry v techniku, kterou ta první světová válka ještě úplně nedokázala vlastně zbořit, jenom jí nahlodala. Druhá světová válka se svými technologickými možnostmi, tady samozřejmě znáte, asi poznáváte invazi do Normandie, tak ta skutečně naplno odhalila destruktivní povahu těch technologií, včetně technologií holokaustu. Ten arzenál vlastně těch nových zbraní, především teda jaderných, je takový od té doby a už v tu dobu začal být takový, že vlastně je schopen lidstvo, aspoň teoreticky vlastně, nebo to lidstvo pomocí nich je schopno samo sebe vlastně úplně vyhladit. A ta cesta ke hvězdám, kterou popisuje Ortega jakožto přemrštěnost, ta se nakonec taky uskutečnila, že jo. Ale našli jsme tam v zásadě, aspoň teda velká část lidí to takhle vidí, v zásadě jenom deprimující prázdno v tom kosmu, nehostinnost. A na druhou stranu jsme nahlídli tu naší zemi úplně novejma očima. A to je vlastně ten druhý důvod, proč ta krize přerostla v krizi antropocénní. Začalo to v 50. letech bezprecedentním rozvojem věd o zemi. Dneska se tomu říká Earth System Science, ale tehdy se tomu většinou říkalo geologie. Geologie byla královská výsostná disciplína, která opravdu otvírala vlastně jako zásadním způsobem nové možnosti a nový pohledy na svět tehdy. To, samozřejmě příznačně se ta geologie, nebo prostě ty vědy o zemi, byly poháněny opět zase těmi nejprogresivnějšími dobovými technologiemi, takže to jde o ten geofyzikální průzkum, že jo, vrtání do hloubek ledovců nebo oceánského dna a tam sofistikovaný geochemický analýzy, radiometrický datování, takže konečně máme představu o těch časových rozlehlostech minulosti a samozřejmě dálkový průzkum Země z oběžné dráhy nebo z vysokoletících letadel, který nám vlastně tu planetu Zemi zprostředkovává najednou jako obrazem, který samozřejmě obraz, že jo, který je až archetypální, ty pohledy z toho vesmíru, tak ty obrazy mají velikou sílu a my jsme vlastně ten náš svět, tu jedinou planetu zahlídli jako náš jediný vlastně domov, který pluje v tom ledovém nehostinném vesmíru, ale zároveň stále více
více vyplněný lidmi, jo, to byl ta obrovský demografický boom, tehdy už globální a vyplněný taky odpadními produkty civilizačního metabolismu. Takže po těchto epochálních zkušenostech, které samozřejmě byly technologicky zprostředkovávané jak jinak, se zároveň ale rozevřela trhlina vlastně mezi těmi technologickými možnostmi, těmi technologickými mobilizovanými silami lidské imaginace, která je, zdá se, jako téměř neomezená, a tím, čemu dneska říkáme v antropocénním kontextu planetární meze, planetary boundaries. A o tom tady právě mluvil Václav Bělohradský v souvislosti s antropocénem, když tu povídal na 30. výročním EDO o antinomiích v antropocénu. Podle Bělohradského, a ten to řekl velmi výstižně, tak v zásadě antinomie je principiálně neřešitelný rozpor. To jsou naléhavé otázky, které nemohou být definitivně zodpovězeny, jelikož připouštějí jako legitimní úplně protikladné odpovědi. Jo, takhle to říkal Bělohradský. Používal k tomu příměr páry a ledu. Těkavá pára, to je to, co bychom chtěli mobilizovat, že jo, ty neomezené možnosti, a čím víc je té páry, tím víc přibývá ledu, který nás vlastně svírá a omezuje nám zároveň možnosti. Takže to je vlastně takové jako přirovnání, když vysvětluje ty antinomie. No, podívejme se teďka zase na toho Ortegu a vlastně na ten způsob uvažování, který právě Ortega nám předvádí a v jeho době, který byl teda hlavním proudem v tom myšlení. A ta první polovina 20. století právě zdůrazňovala, a to už jsme řekli, tu zásadní odlišnost v podstatě na úrovni opravdu bytí mezi přírodou, natura teda, že jo, a mezi člověkem, což je ten řečený opus contra naturam. Dílo proti přírodě. Jenže co kdybychom naopak připustili, že vlastně a speciálně v intencích toho dnešního antropocénního myšlení vlastně to lidské bytí není zásadně odlišné od jiných soucen. Že lidská přirozenost se liší, dejme tomu, od přirozenosti takového tygra, a tady máme ilustraci k tomu druhému přelomu, a tady máme tygra, samozřejmě asi poznáváte Williama Blakea, tu jeho slavnou báseň, že jo, tygře, tiger, tiger burning bright in the forest of the night, a tak dál, jo. To je přímo Blakeův, malíř skvělej taky, že jo, takže Blakeova malůvka toho tygra. Proto mě okamžitě napadl ten tygr, protože celá ta báseň je vlastně o přirozenosti tygra, na kterým se vlastně ilustruje ta jako jeho strašlivá symetrie v tom jako smyslu, jo, v intencích té básně, tam symetrie, tam je vlastně taková jako způsob, jakým on vlastně jako předvádí. Si myslím, že to samé, co nám Ortega ukázal o člověka, tu strašlivou jeho vlastně odlišnost od toho vlastně zbytku jsoucen, tak já se domnívám, že u takového tygra nebo u mořské sasanky to přece platí úplně stejně, nejen o člověku, jo? Čili my bychom spolu s Ortegou klidně mohli dál mluvit a teďka cituju zase Ortegu, o hrozivé a jedinečné povaze lidského bytí, která činí z člověka cosi, co nemá v univerzu obdoby. Proč ne, ale co je tím vlastně řečeno o člověku? Jako všechno a nic, já si myslím, že to samé přeci platí o jakémkoliv soucnu, třeba o té sasance, nebo tygrovi, nebo netopírovi, o jakýmkoliv soucnu. A dokonce, což už je teda zvlášť napováženou, nejen teda o vlastně soucnech přírodních, jako je ten tygr, ale dokonce o lidských výtvorech, přeci o automobilu, internetu, sociálním státu. Je to taky cosi vlastně, co nemá v univerzu obdoby. Jo? Takže tohle vlastně, ta další doba, řekl bych, konečně vlastně byla schopná nahlídnout jako problematickou tu distinkci mezi člověkem a přírodou. Jo, ta distinkce mezi jednotlivými soucny se prostě ukazuje jako téhož řádu. Samozřejmě těžko budeme pochybovat o tom, že ta lidská přirozenost je v základu biologická. Že? Když se řekne biologická, tak asi když to říká biolog, tak to v zásadě znamená, že vznikla v procesu biologické evoluce.
Jo, ale vlastně jejím základním tím u člověka, tím evolučně vzniklým, pochopitelně diskriminačním znakem jsou funkce lidského kortexu, jo, toho vrcholového mozku, jako je rozum, jazyk, imaginace, ale taky to techné, jo, čili dovednost, bychom to mohli přeložit z té řečtiny v našem případě. A tyhle funkce vlastně vedly k rozvoji toho specificky lidského rozšířeného fenotypu, že jo? Extended phenotype, jak o tom vlastně psal Dawkins, to je Dawkinsův pojem, ale všimněte si, že ten extended phenotype podle Dawkinse byl záhy za pár let v podstatě rozvinutý do pojmu typicky antropocénního pojmu konstruovaný Nicky, jo? Že je to v zásadě téměř synonymický, aspoň v kontextu toho antropocénu. A vlastně z takového hlediska je člověk úplně vším, čím se manifestuje prostě jeho bytí. To znamená, člověk je taky svými pěstními klíny, poli s kulturními plodinami, městy, auty, obrazy, hudbou. Jo? A v období antropocénu je člověk vlastně i celou zemí, celou touhle planetou, kterou tak mocně ovlivňuje, tak silně jako nikdy předtím. Takže tohle všechno vlastně je člověk. No a ve světle takovejhle úvah, jak si nahlížíme celkem zřetelně, doufám, že představa nějaké původní nebo neskažené lidské přirozenosti, která by v procesu kulturní evoluce a s rozvojem civilizace nějak erodovala, je přinejmenším problematická. Mně aspoň vždycky přišla jako vysloveně bizardní, teda jo, tato představa. Nic takového já prostě skutečně nejsem upřímně schopen vlastně nikde jako v člověku ani v jeho dějinách a pradějinách dohledat. No jiná věc je ta, že samozřejmě k těm vyšším mozkovým funkcím, jak jsme je zmiňovali, jsou lidské možnosti, co by asi se v určitých filozofických směrech řeklo, lidská svoboda jednání, jsou zřejmě výrazně větší než u jiných soudce, než třeba u těch automobilů. Automobily prostě jsou k tomu, aby jezdili, že dělali pár věcí a celkem jako nemají moc dalších možností. A u toho člověka jsou ty možnosti samozřejmě díky těm funkcím výrazně rozvinutý. Že jo, je dokonce, myslím, dobrý důvod se domnívat, že tyhle možnosti a tahle svoboda jednání nejsou omezeny, a to souhlasu s Ortegou, ani horizontem naší aktuální představivosti, té imaginace. Protože jak víme z dějin, tak vlastně ty leckerý možnosti se otvírají, potom zase nenávratně zanikají, úplně nový se zase otvírají a je to právě skrz tu imaginaci, která pak teda jako dostává materiální podobu, například v těch technologiích, ale v umění, filozofii a v dalších jako věcech. A právě typicky vlastně posledním zřetelným příkladem je vlastně zrod novověku, jo, který můžeme vlastně chápat jako radikální rozevření určitého pole možností, ale samozřejmě i souvisejících ztrát, protože vždycky je to něco za něco. A byl to proces a samozřejmě nepřímočarý, že jo, dlouhý, komplikovaný. A domnívám se teda osobně, že míň zřetelným, míň zřetelným čistě, protože je to příklad jaksi současný, aktuální příklad procesu, který se teď děje, je vlastně současný posun, a to nejen myšlenkový, ale nakonec i kulturní, že jo, emocionální, senzitivní posun, právě ten, který mu momentálně teda říkáme posun antropocénní. Méně zřetelný si myslím, že je prostě proto, že se teď odehrává. A troufám si tím pádem tvrdit, že jsme kdesi na konci novověku. Samozřejmě nenápadně. Možná, že ten novověk už s příchodem antropocénu vlastně skončil. O tom bychom mohli se hádat, že asi do nekonečna prostě, co ještě je a co není novověk, ale myslím si, že z hlediska jako síly toho, té transformace jsme skutečně v úrovni stejného řádu, takže pokud novověk, teda počátek novověku, za něj pokládáme nějakou zásadní změnu, teda té lidské imaginace právě, tak si myslím, že něco podobného, srovnatelného se děje právě dnes. Překročení teda horizontu té dosavadní představivosti, což je nakonec jediná smysluplná naděje, kterou máme, protože jaksi ta antropocénní krize před nás staví velmi jako náročné vlastně úkoly k promýšlení, že jo, k praxi, k tomu, jak se chovat, a jedině vlastně ta imaginace
vlastně drží tu budoucnost jako možnou, jako otevřenou. Bez ní prostě by ta budoucnost vlastně nebyla. Ale je to vlastně jako šílená situace, protože ten výkon si nedokážeme představit, ten imaginativní, no logicky, protože jaksi představa nepředstavitelného, to je contradictio in adjecto, že jo, to je v podstatě protimluv, jo, protimluv sám, rozpor sám v sobě, jo, a přesto jde vlastně, jak vidíme například z těch dějin, o reálnou možnost. Jo, ten proces imaginace vlastně je vždycky vpádem, zásadním vpádem, který je problematický, že rozkolísávající, kritický do vlastně stávajícího řádu věcí. A samozřejmě vždycky jde o tu míru a o to tempo, v kterých se ten proces odehrává, a zdá se, že teda obojí ta míra a tempo v poslední době začínají prudce akcelerovat. No a co se tohodle týče, tak v podstatě to se dostáváme už vlastně k budoucnosti. Myslím, že právě vzhledem k té povaze toho otvírání se budoucnosti skrz imaginaci, což je zdá se jediná rozumná možnost a žádoucí možnost, tak vlastně vždycky jako se můžeme spolehnout v podstatě na jedinou věc, že ta budoucnost bude spolehlivě jiná, než si ji prostě malujeme. Jo? Z principu věci. Ale samozřejmě je to naděje, protože dokud ta síla imaginace nepohasne, tak ta budoucnost prostě zůstane otevřená a budou moci vstát noví bojovníci. Tak. Takže já bych teďka tímhle bodě ukončil. Děkuju moc za pozornost a než teda začneme diskuzi, tak tady mám jednu, to, právě to překvapení. Prostě bohužel se stalo, že tady máme nezvaného hosta. Nezvaného hosta, kterýmu ovšem budeme muset dát slovo, protože tím nezvaným hostem je slovutný tady profesor Ivan Horáček, který k vám ještě pronese. My jsme tu věc totiž předem tak nějak jako na dálku, někdy i zblízka diskutovali a vypadalo to, že jsme se docela pěkně potkali, takže tady nezvaný host profesor Horáček vám ještě učiní takovej dodatek. A diskuzi můžeme vést třeba společně. Takže děkuji a já musím poděkovat Petrovi a organizátorům za obrovskou toleranci, že mi vlastně proti všem záměrům dovolili tady chvíli vás ještě přesvědčovat o významné úloze nezvaných hostů v ustavování relevantních módů té imaginativní transcendence a trajektorii reálné budoucnosti. Úvodem bych asi měl zdůraznit, že já se teda k této roli cítím disponován jako poměrně dobře, a to hned několikerým způsobem. Jednak teda v první řadě tou bohatou autopsí s tou úlohou nezvaného hosta. Ostatně i zde jsem opravdu nezvaným hostem. Od přednášky, které jsem se nějak ošklivě vyjadřoval o globálním oteplení, antropocénu a podobných věcech, už nějakých 20 let nejsem na Olomoucké dny skutečně zván a náhodou jsem se z jiných zdrojů dostal k letošnímu programu a ten mě zaujal natolik, že jsem se zase nějak nerozpakoval nezván dorazit. No ale navíc ten úděl toho nezvaného hosta je mi blízký i jinak. Jsem totiž poznamenán intimními vztahy se skupinou, která postup nezvaného hosta používá jako vlastně centrální módus své životní strategie. Netopíři, kteří teda na rozdíl od jiných savců nemají ty, nejsou vybaveni zručnými tlapičkami k úpravám svého okolí a budování různých brdlohů, své úkryty typicky třeba i v lidských budovách obsazují právě tímto způsobem. No a netopíří kolonie, která se vám usídlí na vymazleně ošetřovaném rodinném domku někde za obložením nebo na půdě, vlastně představuje takový přímo zpředmětnění toho nezvaného hosta par excellence. Už protože teda s tím výměrem toho spořádaného života v duchu čistoty a svěžesti, zjevně teda není
kompatibilní, a takže úměrně rozsahu potom té interference narůstá nějaká skutečně nutnost na nezvaného hosta nějak aktivně zareagovat. No a tím výsledkem může být buď třeba nějaký radikální očistný zásah, nebudu vysvětlovat, jaký, vezmete prostě plácačku, a nebo na opačném pólu spektra možností změna života hostitele s totální rezignací na využívání z těch míst hostem obsazených. Příslušnou reakci, a to jak v prvním, tak v druhém případě, celkem jednoznačně morálně ospravedlně jinost netopíra. Jo, to, že jeho tělesnost, jeho tělesnosti a životních způsobů, které prostě s většinovým obrazem světa příliš neladí. Naše západní teda kultury s vymětáním ďáblu a adorací lidské přičinlivosti směřují tradičně spíše k tomu prvnímu typu reakce, k tomu prvnímu pólu. Ale v hodnotových systémech té orientální tradice, kde netopíři tradičně mají charakter příznivého znamení, že to je taková ta pětice těch netopírů, třeba wufu, kterou najdete na dekoru čínských misek všude, že můžete se podívat doma. A tak je přítomnost netopíra naopak indexem šťastného života a pohody, podobně jako je tomu v případě hadů hospodáříčku. A z hadu hospodáříčku je nejcennější, přinejmenším v Indii, kobra. A to nám už vysvětluje něco o tom empirickém pozadí, možném empirickém pozadí toho kladného hodnotového soudu. Ten se odvíjí evidentně od očividné, nespochybnitelné skutečnosti, že člověk, který žije vědomě v sousedství kobry, je bez všech pochybností nekonfliktní, odvážný i rozvážný a tolerantní, což jsou obecně vlastnosti, kterých ve strastiplném putování životem není nikdy dost. Ale pro tuhle chvíli shrneme dvě věci. Jedna, že přítomnost nezvaného hosta ve větším či menším rozsahu narušuje dosavadní běh života. A za druhé, že ty hodnotové signatury této skutečnosti a návazné reakce mohou být velmi rozličné. Ale proč teda vůbec se tím zabývat, když obecně tématem našeho rokování zde je povaha dneška, interakce vědy a techniky, umění, náboženství, umělých inteligencí a jiných alternativních obrazů světa, bilance antropocénních perspektiv budoucnosti planety a tak dále. Než teda odpovíme, tak připomeňme, že všechny tyto věci jsou obecně za to velmi složité. Jejich dynamika se odehrává v odlišných rámcích na různých prostorových a substrátových škálách a povahu a důsledky jejich interakcí lze tak odhadovat jen velmi obecně, a nechceme-li jejich specifika omezit drastickou redukcí jejich faktické dimenzionality, jak rutině činíme pro uplatnění ve sférách praktické vědy. Ty výsledné výpovědi mají zpravidla nutně charakter hrubých odhadů s pravděpodobností blízkou totální nejistotě. No a za těchto okolností vyvstává jako vzácně spolehlivý náhled, o kterém se tady už zmiňoval Petr, zkušenost podložená mnohačetnou empirickou evidencí, že budoucnost bývá s pravděpodobností blízkou jistotě jiná, než předpokládá kterákoliv z předpovědí, jež o tomto předmětu činíme. No a je tomu tak, protože v interakcích složitých soustav ve světě, který nás svou členitostí řádově přesahuje, přicházejí dříve či později ke slovu vlastnosti, nebo chcete-li dimenze, které prostě v našem zkušenostním instrumentárii nejsou, nemáme o nich tušení, a to nejen jako jednotliví uživatelé své konstituční omezenosti nebo omezenosti našich dispozic, ale ani jako centrální mozek
lidstva, to je pletení čítankových pouček, sofistikovaných modelů a globálních sítí. V kolotání reálného světa se takovéto jinosti vynořují výlučně v instanci jednotlivin, které naplňují dokonale charakteristiky nezvaných hostů v plném rozsahu. Jednak zjevují se nečekaně, narušují spořádanost našich každodenností, pracně sestavených plánů a diskurzních rámců, a ta sdělení, které presumptivně přináší zpravidla, se pohybují pro nás někde na spodní hranici srozumitelnosti nebo teda věcné významnosti. No ale přes tohle všechno, přinejmenším v dřevních dobách, se nezvaní hosté těšili nemalé vážnosti. Úsloví host do domu, Bůh do domu vysvětluje tuto skutečnost s explicitní názorností. Jo, svou fyzickou přítomností, která je nespochybnitelná, přináší host do domu vlastně konzorcium jinosti vymykajících se těm zkušenostem domácí každodennosti, a ať už to jsou zprávy ze světa nebo neobvyklé způsoby hostově, anebo v posledku vlastně ta překvapivost toho možného porozumění někomu takhle bizardnímu a stvrzení relevance vlastně společných hodnotových invariant. No a v tomto ohledu vlastně ve všech těchto hledech je skutečně host jako připomínkou té univerzální, vše zahrnující jinosti všeho míra za vlastními humny, čili v duchu negativní teologie, pertinentní jevové podoby Boha. Ta kontemplace jinosti, jež nečekaná přítomnost nezvaného hosta přináší, může pak nezanedbatelným způsobem obměnit obraz světa a někdy i navodit řešení otázek, které se dosud spíraly všem dosavadním postupům. Přesně tak, jak majetnějším vrstvám tradičních kultur dopřávala orákula vyhlášených věštíren. Jo, ty pitické výroky těch interpretek božího sdělení, které zpravidla jen velmi málo souvisely s tím implicitním problémem tazatele. Totiž v nejednom případě právě svou jiností vychýlili pozici toho tazatele, změnili jeho pozici a otevřeli pohled, jiný pohled, který nebyl dispozici z původního postavení, který nakonec ten problém mohl skutečně vyřešit. Stručně řečeno, opravdu nelze vyloučit, že v produkci nových bojovníků by nezvaní hosté, kteří obohacují substrát imaginativního potenciálu, poukazy k dosud nezohledněným dimenzím světa, mohly sehrát skutečně roli i velmi pozitivní. Tak by tomu ovšem mohlo být tehdy a jen tehdy, když zaprvé ty jinosti, které reprezentují, jsou přítomny v neredukované komplexitě reálné fyzické součnosti, to jest s dimenzionalitou zahrnující baterie vnořených předpokladů a pro nás vlastně nepodstatných, nezajímavých souvislostí, které nám nic neříkají. Čili jinými slovy, jsou-li nespochybnitelnými instancemi reálného světa, neodvislého od našich konceptuálních a metodických konstruktů. To je první požadavek. Tím druhým je, že k vnímání jinosti, jimž se teda ten svět v instanci svých jednotlivin, které jsou jiný, nejsou s náma kompatibilní plně a tak dále, jsme vnitřně připraveni. No a ten, což do značné míry souvisí s tím třetím takovým
předpokladem modelovým, a to je to, že vlastně s tou důvěrou v ten celkový smysl dění, smysl světa, to, že ten svět, který když mu nerozumíme, se nám něčím odebírá, že sám o sobě má smysl, který nás samozřejmě nekonečně přesahuje. Jsme srozuměni, nemáme s tím jako že jo, problém, a stejně tak nemáme problém s vědomím té incipientní méněcenosti vlastních dispozic. Jo, nemusíme být vždy těmi mistry světa, který dopředu všechno vědí, jak to má být, a podle toho něco budeme oceňovat. Dá se teda celkem, nebudu nijak dovozovat a diskutovat, že kombinace těchto předpokladů je spíš velmi výjimečná než obvyklá, a že ostatně v dnešní teda pokrokové době velkých data bayesiánských modelů umělé inteligence a excesivního převisu informační nabídky nad poptávkou, vlastně ten zájem o nějaká nejasná sdělení nezvaných hostů, no snad s výjimkou toužebně očekávaných mesiášů, je obecně celkem zanedbatelný. A to přesto, že nezvaní hosté typu netopířích birů a Al-Kaidy islámských států či Putinových speciálních operací se přes bariéry naší mnohomluvné vševědoucnosti derou právě dnes na výsluní světa s intenzitou dosud jen sotva výdanou. Samozřejmě podobné hosty tím silogismem host do domu, Bůh do domu nehodnotíme. A ovšem nevnímáme je už ani jako, že tomu bylo dřív, jako prst boží, který podobnými poukazy dříve naznačoval, že v našem vztahování ke světu máme co si změnit. Nezvané hosty dnes obecně pojednáváme postupem, od něj se odvíjí mnohé z prosperity našeho druhu. Redukcí jejich jinosti aparátem našich vlastních interpretačních a hodnotových rámců, a nebo v případě, že tento postup selhává, jejich exterminací v intelektuální sféře, třeba s pochybněním relevance příslušného sdělení, což všichni jako profesionální učenci umíme takhle, ve sféře praktického života, pak třeba nějakou radikální očistou posledku, včetně fyzické exterminace dotyčných vetřelců, od třeba etnických čistek po pálení kacířů, křížové výpravy, speciální operace a podobně. Elementárním předpokladem z tohoto postupu univerzálního je dokonalý aparát odlišení zrna od plev. A klíčovou součástí tohoto aparátu je především jazyk a řeč z baterií návazných produktů v doméně interpretačních invariant a dalších signatur faktické příslušnosti mluvčího. Jazykem jsou zprostředkovány peripetie našeho obrazu světa, jazykem promlouvá duch. A v této souvislosti mi dovolte takovou drobnou pojmoslovnou odbočku. V našem, řekněme, česko-německém prostoru je tradiční pojmovou invariantou distinkce ducha a duše. Distinkcí, na kterou v poslední době nějak jako velmi programně zapomínáme. Der Geist, die Seele, jedno je teda aspekt mužského charakteru, aspektu světa, jedno je aspekt, řekněme, ženského, die Seele, jo, tak to je v tom tí němčině, to je krásně zpředmětnění. Duše je takový ten univerzální interface bytí ve světě. Má i člověk, zvířata,
rostliny a Bůh ví, co ještě všechno dalšího. Kdežto ten duch je výlučným produktem lidského bytí. Zohledňuje to vědomé poznání povahy soudcího i kulturní dědictví, které pak interface bytí ve světě dokáží specificky modulovat. No a lidská filogeneze i ontogeneze jako je prostě poprávu nahlédnutelná jako cesty postupného naplňování ducha. Nože duch dnešní doby je přeplněn svými pravdami k prasknutí a s vědoucí samozřejmostí umělé inteligence omezuje tu dřevní doménu duše vlastně na fyziologii homeostatických a ontogenetických mechanismů. Svět vědotechnických vymožeností a exkluzivních rozkoší, v něm žijeme, legitimuje tento stav vlastně z robustní názorností. Proti nezvaným hostům typu netopířích virů, případných meziplanetárních vetřelců či globálního oteplení dokážeme skutečně zasáhnout s nevídanou efektivitou. No a neméně efektivní jsou samozřejmě i zbraňové systémy, které máme k dispozici pro případ etnických čistek a podobných postupů sjednávání různých lokálně specifických pravd. V téhleté souvislosti chtěl bych připomenout, že už Friedrich Schiller jako v záběru 18. století připomíná, že krutost a nelidskost těchto střetů lokálních pravd v historii lidstva exponenciálně narůstá a je očividně přímo úměrná jednoznačnosti pravd, již postupně dobový duch nabývá. Konrad Lorenz s bohatými osobními zkušenostmi v tomto směru ve své poslední knize Der Abbau des Menschlichen z dva roky před smrtí, rozvinovo rok před smrtí, rozvíjí tento motiv konstatováním, že odbourávání lidského provázející vědotechnický rozmach dneška je v první řadě důsledkem vytěsnění věcí duše z našeho obrazu světa. A na tomto místě zase ještě neodpustím další takovou drobnou poznámku, která současně ilustruje takovou tu incipientní perfiditu jazykových nástrojů. Týká se toho českého překladu té knihy, který zní od umírání lidskosti. A přitom teda ten Lorenz nepíše o tom Absterben der Menschlichkeit, jak by to, což je od umírání lidskosti, ale něčem úplně jiným, že o tom, že regulativy společnosti i sociální prostředí, které formuje ontogenezi z dnešního člověka, jsou stále jednoznačně vymezovány ekonomicky, mohli zpětnovazebnou účinností těch strojových mašinérií a jejich produktů, že výměr lidského je vytěsňován kolotáním vědotechnických produktů ducha, přesně v tom smyslu, jak v referenci Petra Pokorného ukazuje Ortega y Gasset. Je celkem zřejmé, že duch doby antropocénu vyžadující setrvalou kultivaci svých vlastních komponence nárokům radikální nápravy vzpírá. Překročit jeho rámce vyšperkované bateriemi logizačních návodů, bezpečnostních záruk a instantních slastí možná už fakticky opravdu vůbec nelze. Dobře, všichni víme, že žijeme v nejlepším světě z možných. I to, že proti různým vetřelcům, trolům a fake news, které navozují nejistoty stran polarit, dobro, zlo a destabilizují náš obraz světa, je třeba aktivně bojovat.
Přičemž samozřejmě ta účinnost dotyčného boje je přímo úměrná hloubce srozumění s pravdami našeho světa. Se očekávat, že bojovníků tohoto typu pod praporem mírného pokroku v mezích zákona stanou určitě celé zástupy. Stejně tak ovšem ta situace ukazuje, že změnu dění nad výměr z tohoto rozvrhu nebo radikální obrat péči o duši světa očekávat příliš nelze. Alespoň privátně ovšem, co si v péči o duši přeci jen podniknout lze. Naskýtají se tu přinejmenším dva okruhy. Prvním může být pokus naplnit vstupní předpoklady setkání s nezvanými hosty. Kontemplovat s naprostou důvěrou relevanci odlišných součností či interpretačních figur a povahu polarity příslušného jevového rámce, čili hledat to, čemu se v takové té hinduistické explikaci říká Brahman, výchozí nulový bod prostoru, jenž dotyčná polarita vymezuje. Tím druhým je kultivace postoje, jemuž se obecně říká lidskost. Oč jde teda v případě té lidskosti? Budiš připomenuto, že není to vlastnost člověka lidského, jak nám ten slabomyslný překlad Menschlichen naznačuje. Tady musíme připomenout, že fenomén lidskosti se pojmově ustavuje jako kontrapozice krutosti a nelidskosti provázející tradiční zjednávání pravd ducha. Typicky jde o jednání, v němž se proti výměru dobové správnosti a ducha situace prodere ke slovu soucit, porozumění a tolerance. Jinými slovy, jednání, v němž mizí distinkce přítel, nepřítel, vlastní, cizí, pravda, lež, které legitimují průběžně válečné zmachy politické řevnivosti nebo i intelektuální disputace, které všechny jsou filogeneticky vzato pokračováním války jinými prostředky. Lidskost je schopnost oprostit se od diktátu ducha. Je to vlastnost, která nás spojuje se zvířaty, s povahou světa za humny našich obrazů jsoucího. Je to vlastnost završené individuace, řečeno jungovskou terminologií, vlastnost ničeho na člověka, který se velkým obloukem vrací k nejhlubším kořenům svého bytí. A záběrem trochu optimismu, že tady jenom připomenu, že není náhodou, že demonstrace lidskosti se stává nyní obligatorní součástí televizních reklam na nápoje, které tuto možnost očividně stimulují. A jmenovitě teda plzeňský Prazdroj či Radegast. No a jak ten druhý zmenovaný zdůrazňuje, život je hořký, Bohu dík, tolik tedy slovo nezvaného hosta.